Slavnostní vědeckou radou začaly 18. ledna oslavy 20. výročí založení Fakulty stavební Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity. Ocenění si odneslo 14 osobností, které se zasloužily o rozvoj fakulty. Samozřejmě mezi nimi nechyběl zakladatel a první děkan, profesor Jindřich Cigánek. Co bylo nejtěžší a co bylo rozhodující, bylo stanovisko akreditační komise. To je ten vládní útvar, který rozhoduje o tom, jestli nějaká fakulta vznikne nebo ne. A nemohu říct, že by nám všichni přáli v té době. To víte, jiným fakultám by ubyli studenti ze Severní Moravy, ze Střední Moravy a možná i z jiných zemí, takže ne všichni nám přáli. A to zásadní zasedání akreditační komise bylo v Chocni v červnu roku 1996. No a to jednání bylo tajné. My jsme s panem rektorem Čermákem byli vykázáni, museli jsme čekat v předsálí, trvalo to přes hodinu a byla to strašně dlouhá hodina. Taková už se nikdy v životě neopakovala. No ale velice jsme si oddechli. Nicméně z kuloáru jsme se dozvěděli, že to hlasování bylo velice těsné, protože i když jsem objel všechny, nebo skoro všechny členy akreditační komise, tak lidé něco jiného slíbí a jinak pak hlasují. To jsme viděli teď v amerických volbách nebo u Brexitu, ale co mě potěšilo, že se v náš prospěch vyslovil jednak předseda akreditační komise, profesor Liška z brněnské techniky, tedy konkurenční techniky, a také nynější arcibiskup pražský, pan kardinál Dominik Duka. Ten se dokonce přijel podívat za mnou do Ostravy, navštívil mě doma a dlouho se mnou jednal, jestli jsem hoden jeho důvěry, jestli naše fakulta má takový akční plán, že je hodna jeho podpory, a asi jsem ho přesvědčil. Ostravská fakulta stavební vznikla v roce 1997 oddělením stavebních oborů, které byly na Hornicko-geologické fakultě pěstovány jak po stránce pedagogické, tak i vědecké po řadu desetiletí. V posledních letech se pak jednalo o studijní obory průmyslové a městské stavitelství a geodetické a dopravní stavitelství. Katedra civilního stavitelství na Vysoké škole báňské však vznikla už v Báňské Štiavnici v roce 1834, podruhé pak roku 1904 v Příbrami, tedy hned po obnovení Vysokého báňského školství v českých zemích. Stavební disciplíny se tedy zde přednášejí 163 let a tvoří nedílnou součást výuky báňsko-stavebních oborů, jejichž počet absolventů jde do tisíců. Po 20 letech můžeme říci, že jsme dobudovali areál vlastně na Ludvíka Podeště z bývalé základní školy, za což patří dík městu. A v poslední době se nám podařila taková ta, řekněme, poslední etapa, a to dokončit velkou zkušebnu, která nám ještě chyběla. A v loňském roce jsme dokonce domontovali technologii, takže věřím, že od tohoto roku už budeme plnohodnotná fakulta, která se může měřit s fakultami vlastně Brně a Praze. Stavební fakulta Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava je samozřejmě plnohodnotnou fakultou, kde se vyučují obory obdobné jako na ostatních fakultách naší republiky. Máme vlastně dva studijní programy, architektura a stavitelství a stavební inženýrství, a v každém tomto studijním programu jsou naši studenti vychováváni a vyučováni k tomu, aby zohledňovali specifika tohoto kraje, který je postižen důlní a další průmyslovou činností, čili to znamená změna funkce ploch na území kraje, města, změna funkce objektů, zařízení, firmy a podobně. Takže v tom si myslím, že jsme jiní než ostatní, a myslím si, že naši absolventi mají tuhle tu devízu k tomu, aby se uplatili na trhu práce i mimo republiku. 20letí Fakulty stavební Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity připomíná i výstava v prostorách velkého světa techniky v dolní oblasti Vítkovice. Pojali jsme to tak, aby tady byla představená fakulta stavební jak pro odbornou veřejnost, pro lidi, kteří se vyznají v těch jednotlivých oblastech, které tady prezentujeme, tak aby ta výstava byla taková
přijatelná i pro laickou veřejnost, pro lidi, kteří by třeba chtěli jít studovat na naši fakultu nebo pro jejich rodiče, aby se vlastně ukázalo, co z nich bude, když vystudují naši fakultu, čím vším se můžou živit a čím se mohou zabývat. My jsme ji koncipovali do dolní oblasti Vítkovic, protože si myslíme, že technologie a stavařina se spolu snoubí, jinak to ani nejde. Ta výstava by měla jaksi ukázat historii fakulty, ukázat význačné osobnosti a také vlastně složení jednotlivých kateder, vůbec personální složení fakulty a vlastně její vývoj za těch 20 let. Ale co chci podtrhnout, to podstatné je, že bychom velmi rádi, aby se na tuto výstavu dostalo co nejvíce studentů, protože ty bychom právě chtěli vyučovat na naší fakultě stavební, myslím studenty středních škol. Výstava o historii Ostravské fakulty stavební bude ve Vítkovickém velkém světě techniky přístupná veřejnosti až do község![================ософðð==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